nebo vítězku v kategorii šelhodu píste, což je tradiční disciplína, takže konec Simona. Simona v prvním kole je 229, ten už samozřejmě dneska teď neplatí, takže kolik finálový? 241,7, je to víc než v prvním kole teď Denča. Denča hodila 197,5 v prvním. Musela by hodit minimálně 242. A teď to bylo na vítězství. 206,5. A ještě Zlatuše a Iveta. Zlatuše v prvním kole 209,5. Zatím stále vede Simona 241,7. A jak zareaguje Zlatuše 209,5 v prvním kole? Výborný pokus. No a tady je favoritka. Iveta prvním hodem 297,5. Ten už ale teď neplatí tenhle hod, protože musí hodit minimálně 242 cm, aby vyhrála v této disciplíně a my uvidíme, jestli ano nebo ne. Máme více než 242? Kolik? 302, přátelé! To je vítězka! Iveta vítězí! Ivetko, uvidíme se večer u slavnosti o předávání cen. Takže máme i vítězku téhle disciplíny a to se stává Iveta. Přátelé, tohle byla